Zajímavé. Ano, velmi zajímavé. Surio, máte nějaký program pro ozdravění českého zemědělství? Moment, načum opět do lejstra. Zemědělství. V 5 hodin čekám na tebe, ty můj Luťásku. Ty jsi objednán u pana ministra Luxe? Ne, to je vzkaz od sekretářky. Tak. Zemědělství se musí zahorat všechno to, co jste v minulém režimu zvoralo. Tak to budete vorat i v zimě. To máte dost práce teda. Sire Mario, jistě uzná, že žádná strana, chce-li uspět, se neobejde bez stanoviska k ekologii. Máte nějaký ekologický program? Ano, ano, opět na čum do listra ekologie. Za prvé, ve větších městech se šrotovat auta a povolit pouze rikši s katalyzátorem. Za druhé, začít konečně odborně třídit odpad a nespoléhat v tomto směru pouze na důchodce u kontejneru. Za třetí přestěhovat všechny politiky, kteří chtějí dostavbu atomové elektrárny v jižních Čechách do Temelína a pak se jich zeptat na jejich názor znovu. Sure Mario, děkuji ti, že jsi nás seznámil s vaším programem. Myslíš si, že vaše strana ve volbách uspěje? Jsem o tom dokonce přesvědčený, protože nás budou volit všichni tě, kteří rádi zpět, tak je hodně. A potom máme agenty v jiných politických stranách. A jak se vaši agenti poznají? Že spí i v parlamentu. Tak to musím uznat, to máte dost agentů. No, Surio, děkuji ti za návštěvu, než se rozloučíme. Má vaše strana nějakou hymnu? Jo, ne. Tak ano nebo ne? No, my totiž nespíváme, my bzučíme. No to i chápu, jste mouchy a můžeš nám tedy zabzučet část vaší hymny? Můžu, ale musíš povstat a stoupnout si do pozoru, je to hymna. To rád učiním. Počkej, Surio. Surio, nevysiluj se. Klid, Surio, počkej. Surio, no dobrý, dobrý. Dobrý, dobrý. Už blbneš jak na čbánu. Podívej se, Surio. Já tě nechci nějak plašit, ale ta vaše hymna mě silně připomíná Internacionálu. Internacionálu? No jistě, Internacionálu. Ale to není možný. Teď mi to Láďa Štajdl prodal jako úplně novou melodii. Já jsem vždycky šťastný a možná i trošku...